Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom, a tímto vás všechny moc vítám u prvního dílu ze hry Zaklínač 2 Vrahové králů, rozšířená edice. Měl jsem tu čest si kdysi koupit prvního Zaklínače, taky nějaká speciální edice, byla tam nějaká mapka i nějaký manuál. Ještě to někde mám a můžu vám říct, že na ty dané poměry dříve to bylo k sakru nejlepší počeštěné RPGčko, které jsem kdy hrál. Strávil jsem u toho nespočet hodin a prostě bylo to vážně moc epické. Líbila se mi ta možnost, že cokoliv jste udělali, tak ovlivňovalo ten postup dál. Mohli jste být hajzlové, nemuseli jste být hajzlové, mohli jste se přiklonit k jedné straně, nemuseli jste se přiklánit k jedné, žádné straně, nebo dokonce k jiné straně. Což bylo úplně unikátní, byly tam v podstatě tři endingy, co si pamatuju. Ale konec k Zaklínači jedničce, o Zaklínači jedničce, byla to vážně epická hra. Nyní tady máme Zaklínače dvojku. Já ho už mám hodně dlouho. Ale nikdy jsem se k němu bohužel nedostal. A hrál jsem ho kdysi jenom chvíli, co si pamatuju začátek, tak tam jsem v nějakém doku. A to je všechno, co jsem z toho hrál. A jelikož bude Witcher 3, neboli Zaklínač 3, tak samozřejmě chci dohrát dvojku, jelikož jednička mě moc bavila. A byla by ostuda si tu dvojku nezahrát. OK, jdeme na to. Já dám novou hru. A what the fuck, to je škoda, pozice ze Zaklínače jedna chybí. No upřímně, hrával jsem to ještě na Pentium 4 starý a to už bohužel fakt ne. Navíc toho prostoru na disku nebylo tolik. Škoda, nevím, jestli to mohlo mít nějaké bonusy nebo ne. Uvidíme, možná někdy dáme jedničku z nostalgie. Tak jo, dáme novou hru. A chceš nejdřív začít s výukou? Samozřejmě, že ano, jelikož si to vůbec nepamatuju. A vůbec nevím, o co go. Tam dřív byly nějaký ty štace, jakože jsem byl jednou silnej, slabej nebo rychlej meč a silnej meč, nějak tak to bývalo. Ježišmarja, to je nostalgie. Výuka! Otevření výukového okna pozastaví hru, takže si můžeš všechny informace v klidu pročíst. Nápovědu najdeš i mimo výuku, OK. Když začneš plnit nový úkol, řekne ti text pod minimapou na pravé straně obrazovky. Cože? Jo, a co máš dělat? Tapko, dávej pozor na výukové informace, které se budou objevovat na obrazovce. Můžeš je kdykoliv zavřít a pak zase otevřít. Výukový panel také obsahuje pokyny, kterých by ses měl držet. A informuje tě o klávesách, které máš stisknout. OK. Otáčení kamery se můžeš rozlížet během boje, si vybírat cíle, jasný. Svou postavu ovládáš pomocí klávesnice nebo páčky na ovladači. Přemýšlel jsem, že bych to hrál na gamepadu, ale nakonec jsem si řekl, jedničku jsem hrál taky na klávesnici s myší, tak what the fuck. Kapslok, můžeš také přepínat mezi během a chůzí. Kapslokem, to bylo docela zajímavý. Sakra, ta loďka je děravá. Boty mám plné. Mám úplně promočený. Jsem v háji. Můžu spadnout do vody? Krásně, opravdu všechno je takové to. Vratkavé efekty, úplně husté. Rozhlédni se pomocí myši. Najdi mrtvolu ležitý opodál a dojdi k ní pomocí VSAD, OK. Sbírání předmětů. Pokud budeš stát vedle předmětu, který obsahuje kořist, vyvolej si seznam věcí a vyber si ty, které si chceš vzít, OK. Také můžeš vzít všechnu kořist najednou mezerníkem. OK, když se nacházíš poblíž bedny, objeví se okno, jasný, zobrazující čtyři nejzáčnější předměty uvnitř. To je všechno super. Dík mrtvole a seber předměty. Krok za krokem, nová fáze úkolu. Zaklínači jednice byla taková jedna nevýhoda, že tam jste v pomalu. No, myslím si, že skoro od půlky hry sebrali jeden nejlepší meč a pak už jste nikdy žádný jiný nepotřebovali, co si tak pamatuju.
Wow, to je hustý, já se musím opět na tohle to všechno zvyknout. Takže jdeme tady k mrtvole. A já hned na začátku vidím, co tam je. Ohlášení velké arény, panošovy boty, arény. Aha, jak to jsem viděl předem, co tam je. Můžu vzít čarovnou. Tady je nejspíš, kolik to bude vážit a jakou mám nosnost. Takže jo. Panošovy boty, dostal jsem smradlavé bodky a arény, super. Tak jo. Po otevření panelu inventáře si můžeš procházet věci, které už Geralt získal. Enter, některými z věcí se můžeš vybavit, díky tomu je pak budeš moct používat. Jasný, tapko, předměty si můžeš třídit podle kategorii, což ti usnadní vyhledávání, OK, delete. Jasný, pokud ho chci smáznout, super. Tož fucking so much fucking good. Otevři inventář, ty ten tap a přeště si dopis, OK. What, jsem to teď udělal. Otevři inventář s tiskem tapka. Když jsem to udělal, tak co meleš? Nějaký so much fucking to, ne? Bullshit, musel jsem vlíct do inventáře, já nevím. Nevím, jako se to, co to je přesně za wifi kundaci. Jo, tady máme ten stříbrný meč a ocelový meč. Jeden z nich byl rychlejší, jeden pomalejší, teď přesně nevím, myslím, že stříbrný byl jenom nějaký potvory. Tady mám ty boty. A mám panošovy boty. A tady to jsou promočené boty. A moment, panošovy boty mají odolnost vůči podpálení. A moje staré smradlavky promočené, ne, to šveme. Dobře, to jsem si hezky tento. Kde mám knihy, ohlášení velké arény. To tapko jsem moc nepochopil, proč to tak mám divně. Jako se z toho nemohu dostat. A co tohle to je úplně vše, že jo? Úkolové předměty. To nevím, co je. Recept. Aha. Aha. A tohle to je co? Výrobní nákresy. Recept léčí. Aha, a to mi zůstane? Nemusím, doufám, že to nemůžu smáznout. No, v jednice jsem to hrál kdysi na easy, abych právě ty lektvary moc nemusel dělat, než to třeba na nejtěžší obtížnost to byla takřka nutnost a ještě i nějaký mutageny používat, nebo co to tam bylo, bylo hrozný. Tak, knihy. Ohlášení velké arény. Tak, jak to mám přečíst? Dvojitě poklikat. Ohlášení turnaje velké arény. Válečníci celého světa, rytíři, gladiátoři, vojáci a ozbrojené dámy. To znamená, že mají cudno pás cudnosti. Velká arena proslula po celém severu jakožto místo nejtěžších bojových klání vám otevírá své brány. Předveďte svou odvahu a své bojové umění, získejte slávu a peníze hodné opravdových hrdinů. Osoby uznané za hodné účasti v turnaji obdrží pozvánku, se kterou budou moci vstoupit do velké arény a získat si nehynoucí slávu. No jasně. Tož pozjistil jsem to. Aktualizace deníku. Tvůj deník se aktualizoval, otevři ho, ať si můžeš přečíst kompletní popis úkolu. Mezerník. Úkol si můžeš sledovat na minimapě tak, že si ho označíš ve svém deníku jako aktuální. Najednou můžeš sledovat jen jeden úkol. To je podobné jako ve WoWku, ale zase tam je, ten výpis úkolů byl lepší, si myslím. Teda jakože tam byl seznam úkolů, ale taky jste mohli sledovat samozřejmě vždycky jenom jeden. Ptáte se mě na Geraltovi činy v aréně, nicméně já si nejprve dovolím převyprávět vám jeho, vám jiné jeho dobrodružství. Drobnou událost, která se odehrála ještě než vstoupil do města a získal si nehynoucí slávu. Vše začalo děravou lodí, mokrýma botama a mizernou náladou. Bylo to skutku ohyzné, hrůzu nahánějící místo. Temný les, osamělá rozbahněná stezka a hrozivý řev hodujících mrchožroutů. Chudí sedláci zabarikádovali dveře svých nuzných a trčí a slyšet byl jen jediný osamělý hlas. Hlas muže, který už stojí na prahu smrti a váhá zda přijmout pozvání dál. No, nevím, já teda zatím nikoho jiného nevidím. Ok, tady máme krásnou výuku, to je dobrý, že to tady je. Tady je nějaká alchemie, když podle mě, jako jestli to umím rovnou, ježiš, vlaštovka.
Bude ještě nějaký kočičovník nebo něco. Vím, že kočičí reflexy mi nějak zvedaly to, že jsem viděl ve tmě. Tak, dík cíli svého úkolu stručnou nápovědu najdeš v pravé části obrazovky pod minimapou. To je to jemné. Ale jo, já můžu s nějakou jít jenom po cestách. Kde se odzoomovat nejde, já už si nepamatuju, jak to bylo moc dlouhý, nebo nebylo to dlouhý, co se týče... To je ten muž. Co se týče věnice, jak jsem byl moc odzoomovaný, já myslím, že jsem tam se odzoomovával více, teď si to nepamatuju. Pokud si chceš s nějakou postavou promluvit, ukaž na ní kamerou a pak stisni klávesu. Jo, levé myšítko, super. Můžu spadnout tady dolů třeba? Ne. No to je skutečně dané podle toho, kam můžete, takže já nemůžu v podstatě zabloudit někam jinam. Já už si skutečně do toho hodně dlouho nepamatuju. Dobře. Who are you? Kdo jsi? I'm not gonna hurt you. Neoblížím tě, dovolíš mi, abych se podíval na tvá zranění. You don't resemble a traveling preacher. Oh, damn the dogs, it hurts to talk. I wager my arm is the only thing keeping me in one piece. I'll find some help. Futile, I'm afraid. Around here, folk don't open their doors to strangers. You would do well to find my squire. I'd like to thrash his hide for fleeing from those corpse-eaters. Consider it my final wish. I found his body by the river. Listen, let me brew you a health potion. You're no witcher, so it could kill you. But if I'm not mistaken, you already think you're dead. There's a slim chance that your body will quell the toxins and regenerate. I'll expire in this hole before I let someone turn me into a mutant. That's not how it works. Stay calm and lie still. I need to find some herbs. Naučíme se vařit bylinky. To je věc, co jsem v jednice nikdy nedělal. Já jsem to vždycky prostě prosekal. Ani nevím, tyjo, jak se mi to tenkrát povedlo. Začal si novou část úkolu. Tvůj cíl byl označen na minimapě v pravém horním rohu obrazovky. OK. Žlutá značka ti ukazuje cíl sledovaného úkolu. Otevři si deník, ať si zobrazíš seznam aktivních úkolů. Jasné. Pak si vyber úkol, který chceš sledovat. Tak. Takže s tímhle týpkem už nemůžu pokecat. Jdi na místo, které máš označené na minimapě. Ok, to je tamhle. Už nám tam kašle, hajzlik. Ale já pořád mám jenom ten jeden úkol, takže mám testy na kasy jednu. Tak, počkej, tady je jeho příběh, fakt, ječko. Umírající muž byl rytíř zvaný Bolton ze Železného brodu. Nekrofágového vážně... zranili, rozdrásaný nešťastník ležel opřený o zeď domu. Jehož majitelé hosty nestály. Zaklínači nejsou žádní léčitelé, ale při pohledu na polomrtvého muže se Geralt rozhodl riskovat a dát rytíři léčivý elixír. Musíte vědět, že většina zaklínačských elixírů je pro normální lidi smrtelně jedovatých. Jelikož se připravují z toxických bylin a ingrediencí získaných z mrtvolné tvorů, pouze zmutovaný organismus dokáže přežít požívání takovýchto svinstev. Tentokrát ale pacient bez tak umíral a tak mělo smysl riskovat. Geralt rytíře opustil a začal pátrat po potřebných bylinách. Super, úplně si to užívám ten příběh. Takže bylinky, kde máme bylinky? Pomocí amuletu můžeš odhalit blízké bedny, bylinky, netvory, místa moci a nebezpečí. Pro použití amuletu stačí stisnout odpovídající klávesu Z. Tip. Po spuštění amuletu musíš chvíli počkat, než se dobije a bude znovu připraven k použití. OK. To je Z-ko naše nebo je Z? Jo, je to americký, jakože je tam americká QWERTY. Jo. Oh. Sebrat byblinky. Co všechno potřebuju? Mám okvětní lístek bílé mrty. Je, takhle vlastně tak. To mi stačí? Já nevím, co všechno mám zobrat. Vlaštovičník! Ježiš, toho jsem dlouho neviděl. Fak, a vidím houby. Tadyhle mám ještě něco. Posed bílý. To je ale neposeda. Zajedlo mám nabitý ten amuletovník. Tadyhle.
Čemeřiče! Krok za krkem. Sakrát, no. Pro přípravu elixíru, petardy nebo oleje na meč musíš mít recept, který popisuje jejich výrobu a také potřebné přísady. Alchymii je možné používat pouze během meditace. Recepty a ingredience můžeš nakupovat v obchodech nebo je lze nalézt na různých místech. Některé ingredience je možné získávat z rostlin nebo zpracováním těl mrtvých netvorů. Nejprve volej nabídku rychlého výběru, zahaj meditaci výběrem ikonky uprostřed, OK. Já si jdu teda zameditovat tam, ať jsme tam více v bezpečí. Tak, chlape, ty už si chcípli, tak já si s tebou pomedituju a poklábosíme si po tvém zranění. Tak, počkej, kontrol. Jo, ježišmarja, haha. No, tohle by se skutečně, to jsou nějaký znaky. Znamení. Já vím, že a něco bylo bojový, já jsem vždycky použil jenom jedno znamení, vůbec nějak mimo být, co to je. Připrav elixir, počkej, zaklínač. Vypadni už s tím, tady s tím infem ve prostřed nahoře. No já vím, že to chci, ne? Jinak to chodí krásně plynule, to je jediná výhoda, že jsem to, že to hraju po 100 letech. Dlouhý meč, meditace, co? Jo, meditace je tohle. Tak, normálně si tady zasednu. On tam uchcípá, si u něj zamedituju. Takže, alchymie. Připravit ze získaných přísad elixíry a další směsi, OK. To chci, ne? Vypít elixíry nechci. Doba čekání, jasně, jak nemůžu udělat nic jiného, tak dáme alchymie. A co potřebuju? Léčivý elixír, že jo? Fulgur. Ten název. Vitrol, herby... Já, počkej. Já jsem ztracen. Co mám dělat? Jo, on mi to automaticky asi ukáže. Že? Nebo můžu si vybrat? Co když udělám tohle? Co je tohle? Rebis, kalium, sol, verum, altul. Šmanko, to já vím houbit, co to znamená, abych řekl pravdu. Takže dám tohle a jdeme míchat. Výroba byla dokončená, nevím, jestli se, jak se mi to podařilo, ale asi jsem to udělal dobře. Tak, máme to hotový, můžu odejít? Myslíte, že můžu odejít? Tohle jsem zatím moc nepochopil osobně. Každopádně... Kolik toho můžu udělat? Ono asi jenom jedno, nevím. Nevím, čemu je tohle. Fakt nevím momentálně, co to všechno dělá nebo nedělá. Je, počkej, když udělám tohle. Nevím, k čemu to je, jestli to pak budu muset nějak fest míchat. Nevím. Tak zkušeně daleko jsem já nikdy nedosáhl. Dones elixír zraněnému rytíři. Rytíři, povstaň. Knock back this potion. Try not to vomit. Drink it. You're still alive, so that bodes well. But you've got a ways to go before you're at full health. Now you have to sit and wait. You're no mutant, so it'll be a couple of days before you recover and we can get you out of here. Thank you, Witcher. Oh, hallowed grief! Didn't have the chance earlier. I'm Geralt of Rivia. Bolton of Ironfoot. Co se tady stalo? Počkej. I wanted to try my luck in the arena, but some corpse-eaters surprised me. My horse reared and I came crashing down in full armor. They pounced upon me with their claws. Though broken, I managed to drive them off and crawl here. Pitiful story, but there it is. That could mean some paid work for me. Doubtful. If the corpses weren't eaten, they would rot, emit a stench and breed pestilence. Ah, damn the dogs! Those who fall in the arena, their bodies are cast into the ravine. The dead offer little in terms of diversion, I'm afraid. Except perhaps to monsters. No super, takže ten, kdo chcípne v aréně, skončí hned tady, no to je fakt ideální, to místní musí být šťastný. Tak, uzdrav se, já musím jít. You must take my invitation. If but half of what I've heard about witches is true, you ought to manage well in the arena. Thanks, Bolton. I thank you. And now, Geralt of Rivia, if you've no objection, I would finally like to get some sleep. OK, necháme ho vyspat.
I když, nevím, no. Dostal si pozvánku do arény ve městě. Můžeš tam jít a zúčastnit se turné, můžu to otevřít. Otevřete mi ty dveře! Otevřete mi! To je vychytaný. Tě, počkej, jak tam bylo napsáno vidlák, to bylo hustý. No nic, jdeme teda dál. A já si bych si mohl přečíst něco jako tu pozvánku, ne? Ježišmarja, to je dlouhý zase. Naštěstí všechny potřebné byliny v oblasti rostly, tak a tak hledání trvalo dlouho. Geralt si našel klidné místo a připravil elixír. Geralt donesl rytíři flakon ještě s teplým elixírem. Přikázal mu, ať ho vypije až do dna. Náš hrdina dal rytíři elixír, muž ho vypil a pocítil bolest tak hrozivou, že agonie způsobená pořady byla vedle ničím jiný, jasný. To je cena, která se platí za používání zaklinačských elixírů. Nedalo se odhadnout, zda Bolton z železného brodu přežije, ale Geralt si i tak získal jeho vděčnost. Kromě díků se mu od něj dostalo i pozvánky sloužící rovněž jako stupenka do arény. Zaklínač tedy mohl zamířit do města a zúčastnit se tamního turnaje. Výuka. Máme nějakou tu pozvánku? Nevím, asi si to momentálně nemohu nějak více prohlédnout. Pusťte mě dovnitř! Ne, nepuštěj mě dovnitř, jsou to hajzlové. Jo, tady se nějak šlo už do toho vnitřního města, myslím. Počkej, strše tady to dole, ne? Tady by měly být nějaký ty mrtvoly, si myslím, nebo něco takového. Každopádně, teď když dám tapko, jo, tak mi to ukáže jenom to poslední, tak dám Ičko, inventář a zkusíme se kouknout na ty dokumenty, jestli tam vážně jsou. To je výrobní nákres, úkolové předměty, pozvánka do velké arény. Tak, zjistí o tvém bojové umění rytířských tnostech, blablabla. Jo. Klasika. Pravidla povolují doprovod panoše nebo jiného ozbrojeného společníka. Nemám ani jedno. Já jedu čistě solo. Tak, otvorte mi. Who stalks the night? Be gone, cursed soul, or I'll stick the hounds on ya! Got corpse eaters on this side, so I'll take your hounds any day. A jester, eh? You're all jesters, you all think you're droll till you enter the arena. No room for joking around in there! I'm not trying to be funny. I'm soaked and I'm freezing. Let me in. Ah, a vampire. I'll not let a bloodsucker in. Oh no! I've got eels in garlic here. What do you say to that? I'll gladly submit to the eels and garlic trial, and the running water trial, and the beer trial. Who knows what you are? Evil crawls the night, corrupting the righteous. I'll wait for morn, for the cock to crow. If the rising sun don't scare you off, I'll let you in. You want me to wait here? You there! All right. Let's find a place to rest. OK, takže si teda nyní budeme meditovat zase a tam šel dávat ten čas. Místo čekání můžeš meditovat až do určené hodiny. Vyber si v panelu meditace možnost čekat až do úsvitu. Otevři nabídku rychlého výběru. Vyber si prostřední ikonku a začni meditovat zase opět. OK, super. Já si pamatuju, že vlastně v Zaklínači jedničce. Když jsem si dal nějaký ten kočičí lektvar, který už teda nevím ani jak se jmenoval. Tak bylo úplně hustý, tyjo, že já když jsem vlezl do jeskyně, tak on to úplně zesvětoval, byl tam nějaký motion blur nebo něco. A hrozně mi to zpomalilo, tenkrát můj šitý počítač, tak jsem nikdy nemohl splnit jeden úkol, mám pocit. No to je jedno. Dáme kontrol, o. A dáme meditaci. A doba čekání. A svítání. 5 hodin, to není zase tak hrozný. No, let me in, motherfucker. Krásné svítání. Vidíš, stále žiju, nechal si mě tady čekat. Still there, foul soul? Yeah, I'm still here. And the cock has crowed. As far as being foul, well, I may smell a bit. Has it got an invitation? It has. Then it may enter. Good luck to it in the arena.
OK, jsme v aréně. Nyní se naučíme bojovat, zřejmě. Bojový výcvik, vítej ve výuce. V této části se seznámíš se základy boje. Budeš muset splnit několik úkolů jasný a otestuj si své nově nabité schopnosti. Tlačítkem, tímto tlačítkem tasíš ocelový meč. Jo, zasíš stříbrný meč dvojku. Zbraň si pak můžeš stejnou klávesou i schovat. Jasný, to je to, o čem jsem kdysi mluvil. Dvojku mi dej. Jo, veď tas ocelový meč. Natoč matéru. Natoč kameru k nepříteli, na kterého chceš zaútočit. Altem, když se soustředíš na vybraného protivníka a označíš ho, Geralt na něj bude útočit, dokud ho nezabije, nebo dokud si nevybereš jiný cíl, jasný. Pomocí kamery si můžeš v boji vybrat svůj aktuální cíl. Dobré, takže zamíříme třeba na tamhle toho žebráka. Zaměř na hubeného protivníka, ok, aha, tomu jsem chtěl stejně zamířit, tak. Zaměř na tlustého protivníka. Zaměř na... Tuto já nevím, že by to nějak šlo. Jo, jasný, že to zaměřování je jenom takhle. Tak, soustředit se na rytíře. Vyber ho stisnutím alt, ok. A teď ho mám pořád vybranýho, jo. Provedeš rychlý útok. Silný útok. Jasný, stříbrný byl vlastně proti monstrum, teď jsem si vzpomněl. Jinak byli pak samozřejmě takový rychlí zlodějíci, na ten se vyplatil rychlý útok, protože pomalým útokem byste to nezvládli. Krytí, uhýbání a protiútoky. Pomalí protivníci provádí silné útoky, zatímco rychlí útočí slaběji, ale častěji. Boj s jedněmi i druhými vyžaduje uhýbání a krytí. Pamatuj si, že krytí jen snižuje zranění, které Geralt utrpí. Navíc magické útoky kryt nejdou. Můžeš před nimi jedině uhnout nebo se chránit pomocí znamení. Super. Tož. Co mám s tebou udělat? Výdrž. Mi to neřeklo, jak se mám krejt, ale tvou výdrž reprezentuje žlutý ukazatel vlevo nahoře, který se zkracuje při každém vykrytí útoku nebo při použití znamení. Pokud nemáš dost výdrže, nebudeš moci krýt nepřátelské údery ani používat znamení. Typ výdrž se časem obnovuje. Tento proces můžeš urychlovat pomocí elixíru. Výdrž ovlivňuje zranění, které způsobuješ, aha, zajímavý. Při rozvíjení své postavy můžeš zvýšit množství bodů výdrže, které máš. OK, hodně velký a dobrý intro se mi líbilo u jedničky, bohužel tenkrát jsem měl na to skutečně slabý počítač, tam byl hustý, jak tam zautočili na ten castle, a byl úplně hustý na ten hrát a byla tam nějaká kudlanka, tam jste se poprvé hodně rozhodovali, jestli komu pomoct a komu ne, a od toho se odvíjel celý ten děj. Dobré, zablokuj útokníka svého protivníka tím, že stisneš E a podržíš ho dokud. Aha! Zašpať do mě! Uhýbej útokům nepřítele. Ale už máme tady to. A pojď sem, něča! Pokom jdeš, odveta! Odveta ti umožňuje provést protiútok. Musíš držet tlačítko pro krytí a zaútočit ve chvíli, kdy se na tvém protivníkovi objeví značka protiútoku. Mimo výuku je odveta dostupná pouze, pokud si odemkneš ve stromu dovednosti. Aha, to teda nic moc. Tak pojď, šéfe. Útoč! Tož nevím. Jo, počkej, už to chápu. Dělej. Jo, jasný, že to udělá automaticky. Znamení Ort! Každé použití znamení stojí jeden bod výdrže. Množství zbývajících výdrže vidíš v levém horním rohu obrazovky na žlutém... Jasný, to už víme. Pokud nemáš dost výdrže, nemůžeš používat znamení. Art může tvého protivníka srazit k zemi nebo omráči, takže ho budeš moci dorazit jedinou ranou. Je to dobrý způsob, jak oslabovat protivníky se štíty. Použij na nepřítele aktuálně vybrané znamení Art. Stisknem odpovídající klávesy 5, jo? Stisknu 2. Nebo 5, to jsem nepochopil.
Kritické efekty. Kromě toho, že Geralt i jeho protivníci působí normální zranění, občas v boji dojde i ke zranění s kritickým efektem. Jde o další následky útoku, které jsou aktivní ještě nějakou dobu. Sražení k zemi a omráčení ti umožní soupeře okamžitě dorazit, ale někteří nepřátelé jsou vůči těmto efektům imunní. Účinky působící na Geralta se zobrazují v horní části obrazovky. Super. Tak co mám dělat? Jsem ho prošpikoval. Povedlo se ti protivníka omráčit. Zároveň se útočnej a doražil jednou. No to už jsem udělal. Jiná grafika je hodně podobná třeba jak mi do Shadow of Mordor, jestli jste si všimli na tu dobu zaustý, co? Stiskni odpovídající klávesu pro výběr znamení, které chceš použít. Control. Znamení si můžeš vybírat pomocí nabídky rychlého výběru, to bude pro mě asi snazší. Stačí stisnout a podržet klávesu přiřazenou k nabídce a pustit ji, jakmile si znamení vybereš, jasný. Další způsob je posun seznamu znamení, pokud není vybráno to, které chceš použít, trojka, jo. Takže když dám 1, 2, 3, já nevidím. Control, a co chci použít za znamení? Trojka i kdy. Jo? Nevím. A to bylo jenom to info, aha. Kritické účinky. Mák na tebe seslal kritický účinek zapálení. Po dobu trvání tohoto účinku budeš dostávat zranění navíc. Každý aktivní účinek, ať už bonusový či postihový, má určitou délku trvání. Tato délka je zobrazena v horní části obrazovky jako vždy. No. Seznam účinku krvácení. Oslepení, zapálení, zmrazení, otrava, intoxikace. Dobré, i když intoxikace, mi připadá skoro to samý. Tak, co chceš? Já nechci hořet. Nízká vitalita, aha, on mě zapálil, hajzo. Mágová kouzla tě vážně... Až jsem se z toho zakuckal. Asi mě fakt vážně mágová kouzla zranila. Tvou vitalitu označuje rudý ukazatel. V levém horním rohu a teď je na nebezpečně nízké úrovni. Pokud je tvá vitalita nízká, měl by se soustředit na obranu a použití znamení Queen. Queen, nevím. Které sníží zranění způsobené protivníky, dobře. Tak, a jak to mám použít? Sakra, to než mě to něco dovolí, to je tutoriálu až. Znamení Queen. Obrané znamení Quen absorbuje zranění způsobené Geraltovi. Když získáš odpovídající schopnost, bude Quen také odrážet část zranění zpět na protivníky. Pokud je znamení Quen aktivní, blokuje obnovu výdrže. Dobře. Tak, okay, ne. Takže, Quen, stisk Quen, osmička, chrání tě před útoky, umožní ti porazit mága. Super, Tož, automaticky to mám... Aktivuji magický štít, já nevím, jak jsem to předtím udělal, osmička. Super, má magický štít. No a jako, what the fuck. Hala, nějaký zmizel tam vzadu šel. Znamení axí ti umožňuje dočasně ovládnout své protivníky. Dobře. Sešli axí na vyvolaného chrliče. Oh je. Yeah. Teď nevím, jestli jsem to udělal dobře nebo ne. Mám ho nebo ne? Chrlič. Je můj nebo ne? Sakra. Mám tam ten axí, já jsem nějak moc nepochopil, jestli mi to dobře jde nebo ne. Jo, už je můj, asi se to musel nějak dočaržovat. No, tady to mi, ten tutoriál mi na začátek u PFS nevyhovuje, ale myslím si, že praxí získáme mnohem lepší bojové schopnosti a bude to vypadat mnohem lépe. Každopádně tenhle tutoriál s váma rád projdu, abyste věděli vůbec o co go. A můžete to poté třeba přeskočit. Znamení Irden. Znamení Irden je magická pas, která se umisťuje na zem. Chycený protivník bude znehybněn, můžeš ho napadnout ze zadu nebo uprchnout, pokud boj neprobíhá podle tvých představ, OK. A Irden je co? Vytvoř na zemi magickou pas pomocí znamení, jo. Jak se to používá?
A už jsem to asi udělal. Já jsem zapomněl, jak se ty magické věci hážou. Kvéčko, éčko to bylo teď, myslím. Ne, kvéčko asi. To je jedno. Zajímavý Irden je magická pastera, se umisťuje na zem. A to jsem udělal. Teď jsem to udělal. What? Teď jsem to udělal, co chce víc? What the fuck, když jsem to tam hodil, ne? Jsem to hodil. Irden. Já nevím, jak to mám hodit. Já budu muset hodit asi nějaký ten... jako se to hází na zem. Tak, a teď když dám ten Irden. Já nevím. Mně to tam nejde prostě... Já jsem ho nějak prostě zabil, stisni, jo, no. Nevím, prostě tohle jsem bohužel nepochopil, jak mi to má přesně chodit, pokud máte nějakou radu, jak přesně ty znamení házet, já nevím, já to z tohohle tutoriálu nikdy nepochopil. To je asi tak jediný, když jsem to kdysi zkoušel tady to točit, takže jsem nevěděl a vyhořel jsem na tomhle. Výběr předmětů se ze seznamu zkratek, pokud chceš umístit do seznamu zkratek nějaký předmět, otevři panel inventáře a pak vybraným předmětem, jako jsou petardy, pasti, díky, návnady, přetáhni místo v seznamu, který je umístěný v, pravé horní, v pravém horním rohu, jasné. Po uzavření panelu se bude vybraný předmět nacházet v seznamu zkratek, takže ho budeš moci snadno používat, super. Takže když dám třeba teď ičko, madafaka, řekl jsem ičko, ne. Jsem řekl ičko, tyjo, teď mi to vůbec nejde, já nevím, asi musím vzít nejdřív tady, to kontrol mi nepomůže, co, dobře. Takže si to jdeme všechno prohlédnout. A vezmeme si Talgarskou zimu, to nevím vůbec co, je asi nějaká louč, vypadalo to jak louče, samou vyváženou dýku. Umístit si petardy, pasti, aha, proto jsem nemohl dřív. Pasti a dýky do pozic pro rychlé použití. Takže jo. Takže petardy, takže dáme si vyváženou dýku do kapsy, do kapcí, bombu a past, když to vypadá jak nějaká louče. Předměty v kapsách, petardy, pasti, návnady a dýky v kapsách si můžeš vybrat a vybrat stisnutím klávesy, posouvající předmět v nich umístěný, OK. Můžeš si také vybrat předměty pomocí nabídky rychlého výběru. Stačí vyvolat a pak podržet klávesu, kterou pak pustíš u vybraného předmětu. Okay, to je složitý tutoriál, jak blázen. Jak to vypadá? Že mám třeba díku. OK. Tak. Vyber si ze seznamu petardy a použij je na svého protivníka. Protivníkem hodí petardu hodí stiskem R. OK, petarda je toto. Tak. Jo, sakra, jsem nekoukal. Hodil jsem po tobě petardu? Jo, aha, už vidím, kam to mám hodit. Aha, ale to je takový mířený celý. Takhle zaklínač jednička nebyl složitý, teda upřímně. Vyber si ze seznamu pasti a použij je na svého protivníka. Pas umístíš zase stiskem RK, OK, takže vezmeme pasti. Takže kde jste? Tady, hele, počkej, tak, Erko. Aha, tak nevím, jestli jsem to umístil. Ježišmarja, já jsem tak rychlej, že úplně to jo. Co dělám dřív, než mě k tomu vyzvednu tutoriál. Docela zajímavá pastička. Vyber si ze seznamu dýky a použij na svého protivníka. Vybranou dýku hodíš stiskem Erka, že vlastně přidržením zase bude víc imba, že budu moc mířit. A zase nějaký fucking mák. Fuck, on mě zase zapálil, ne? Bohužel... můžu do hlavy, ne? Hodil jsem to? Hodil. Wow. Jenže on ten mák je tak dobrý, že... že úplně zvládne XD v rudníku, ne? Tak tuhle mu dáme do kokot. OK, dostal do kokotka. Tak, to jsem já Geralt. Postup postavy.
Prvních 6 úrovní ti umožňuje získat pouze schopnosti ze seznamu výcvik. Až získáš další body talentů, můžeš je utrácet za schopnosti ze zbývajících 3 stromů magie, alchymie, šerm. Tvá postava postoupila na novou úroveň. Otevři panel vylepšení postavy a získej nové schopnosti. Na vyšších úrovních obtížnosti můžeš vylepšovat postavu pouze během meditace. Tak to mi nějak zvlášť nevadí. Máme novou úroveň. Mutageny modifikují některé z Geraldových schopností. Pro použití mutagenu otevři panel vylepšení postavy, najdi ve stromu výcviku schopnost pozicí pro mutagen, vylepši. Další mutageny najdeš v mrtvolách zabitých netvorů. OK. Aktivuj panel postavy, utrať všechny body talentu za schopnosti. OK, jdeme utrácet. Ježiš, to je strom. Já chci být šermíř. Vývojová cesta výcviku. Cesta není přístupná znamení. Já budu čistý šermíř. To já nic jiného nikdy neuměl. Vývojová cesta výcviku. Já teď jsem úroveň 8. Co to je za kentušovinu? Tak tož toto. Jo, aha. Počkej, takže co si mám přesně dát? Jo, já na to musím kliknout, jak se to úplně klepe. Takže asi úroveň schopnosti 1, 2, nevím. Tak si dám třeba regenerace výdrže, to myslím, že se hodí, budu to moc šlehat, já maso kombinát s toho udělám. Houževnatost, nechci zdraví, umožňuje vrhat díky, to už umím. Zranění působené díkami plus 20. Odrážení umožňuje udrážet údery ze všech směrů. Wow. Aha. To je docela dobrá věc, to ten výcvik. Síla ducha. Regenerace výdrže během boje. To taky není špatná vůbec věc. Ale asi tohle je lepší, ne? Během boje plus 25. Aha, další úroveň mi to zvedne mimo boj o dalších 25 a ještě mi dá během boje 25, to by byl blbý, abych dal třeba tohleto. To si myslím, že je lepší tohle, ne? Ano, chci se naučit tuto schopnost, jsem takový schopný junák úplně a teď už můžu dělat všechno, ne? No, uvidíme. Tak, odejít. Aktivuj panel postavy, utrať všechny, to jsem udělal, máme novou úroveň, to už máme taky hotové. Můžeme se kouknout ven a udělat. Kamikaze! Ty vole, kdyby fakt skočil. Aktivuj panel, to už mám hotové. Já nevím, jestli jsem takový sebrat past. Tož to tu nenechám. Moje past. Ne. Tož máme hotovo, ne? Už nemůžem nič. Nebo můžu? Nemůžu. Nemůžu. Cože to, co to je? Zmutovat? Zmutovat? Co to je? Slabý mutagen moci. No asi nechci. Já nevím. To jsem všechno udělal. Dobře, chvilinku budeme čekat, jestli na nás nenaběhne něco nového. Kouknu ještě mezi tím, jestli tady ta loot bedna nejde, ale nic jiného tam pro mě už nebylo. Chci jít dál, pusťte mě odsud pryč. Vybojoval jsem si svou čest a slávu a všechno možné. Aha, tak musím prostě udělat ještě nějaký výcvik, nevím. Tak třeba tady to zmutujem. Zmutovat. Ano. Escape. Co jsem s tím udělal? Jsou ty mutageny, jo. Mutageny? Regenerace, OK. A nic jiného mutovat asi nemůžu udělat. Už můžu jenom odejít, tak vidím. Dobře, předpokládám, že to bylo asi všechno. Ano, bylo to všechno. Poslední zkouška, čeká tě poslední zkouška. Dobře se připrav, protože budeš bojovat se 3 skupinami protivníků po sobě. Před začátkem zkoušky použij předměty, které najdeš bedně v aréně. Nezapomeň na elixíry, oleje, mastičky a vše možné věci na stopoření penisu, kecam. Na meč a připrav si potřebné předměty do seznamu rychlého použití.
Dobře, ty jo, ale to bude úplně hustý. Poslední zkouška. Zkoušku můžeš začít kdykoliv. Stačí vstoupit do vysvíceného kruhu na okraji arény. Výzvu ukončíš odchodem skrz hlavní bránu. Pokud to ale uděláš, nebudeš se u moci už vrátit. OK, poznámka. Podle počtu protivníků, které zvládneš během zkoušky, se určí doporučená úroveň obtížnosti. Super, takže jelikož toto byl první tutoriál, tak... Já vám děkuju za zkouknutí, jste, jak to už někdo teď nesledoval, takže prostě penisy. Mějte se moc hezky a uvidíme se u druhého dílu ze Zaklínače 2, kde už půjdeme asi po hlavním příběhu, jelikož, no minimálně dál, jakož tohle byl tutoriální, my se chtěl jsem ji natočit. Za prvý víte, o co aspoň kapku jde, mě osobně tady ten tutoriál moc nevyhovuje. A já jsem na to blbej, přiznám, jsem na to blbej, je to moje blbost, jsem na to blbej, blblblbl. Každopádně díky za zkouknutí, mějte se hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.